Ale ne nás, vole, bráku, vole. Nechte ho, vole, chudáka. Tam deháš to. Možná, jestli to nikdy nepropil. Pojď za náma, ne? Mám ho. Tady máš, hej, už je na 40 jako. Kolik má přijet matka? Ve 12 dítě to si. Kama? Přijde moja. Brodu? Sem? No. Tak to s tebou asi nepoješ. Ale jelo by. Hej, jdeme domů. Ale píče nejsa. Jo, do píče. Hej, půjdeme večer. Večer půjdeme na prdátek možná. Hej, na prda, no. Hej, tady vzduch. Píšeme. Jo. Je tady Zdeňo. Hej, Zdeňo. Hej, pičo, ty jsi málo spadl. Hej, Zdeňo. Nemáš nic na prda? Ne. Mám na piču. Co já ne? Dobré? Ne. Taky to znova. Zaznamená. Hej, Moni. Věříš, že už bych s tebou jel, co? Ne, věřím. My si zapíšáme, ty vole, a jestli prostě se budeme buď roky, Dobře. co chci žít? Ty ho dělej. To je u hranic, to je kousíček od hranic. Co bude? No, tak moče tam. To je taky dobře. Hej, ve 12 má výjíždět, to bychom šli. To je tak 20 minut. To je možná. Brodu, ne? Už podle toho, jak na to šlape na ten týden. Nevím, to. Hej, Moni? A dojela by sem a hodila by mě domů, aby se převlekla, až abych k vám. Hej, tam víš co? Vypadáš strašně, ale musíš jít domů, protože to vnímat. Hej, tak prostě strašně ty hodně si vlastně začali Vole, tak si vole v bahně. No a co to, jsem vůbec nepíčel, tak co čeká, vole, máma nebo co? Jaká kalbary, jsi mi vyleván. Hej, tak prostě ne. Dobře, Anna, dobře, vole! Dobře, to jsou čau, vole. Mrtvý. Hej, piča, hej. Co budeme dneska dělat? Piču. To už právě že digitálně, no víš. Moni? No teďka. Oni budu střízlivit, vole, a já chci pít. Já si vezmu Fernet a vlastně budu pít bonky, vole. Ty vole!